Jo, basket je zpátky. NBA je v plném proudu a takhle vypadala koncovka opravdového soutěžního zápasu Clippers-Lakers. O nic moc v tom zápase nešlo, první a druhá pozice na západě jsou víceméně jasné. A mnohem zajímavější to bude tady na konci. O osmou příčku na západě se popere hned několik týmů, takže jak to funguje? Každý tým dohrává v bublině 8 zápasů. Pokud na konci bude rozdíl mezi 8. a 9. týmem 4 výhry anebo méně, pak se tyto dva týmy utkají o 8. pozici v takzvané play-in sérii. Ta se bude hrát na dva vítězné zápasy a 8. tým bude mít automatické vedení 1-0, takže mu v podstatě stačí vyhrát jeden zápas nad tím 9. týmem. Momentálně 8. Memphis má náskok 3,5 zápasů a nemá tedy nic jasné. Hned první zápas navíc hraje právě proti 9. Portlandu. Vzhledem k tomu, že Portland čeká o trochu těžších 8 zápasů než Memphis, jedná se pro Portland o zápas roku, který musí bezpodmínečně vyhrát, pokud chtějí šanci na playoff. Tak ho nepropásněte, v tomhle zápase půjde o všechno. Východní konference? Washington nepostoupí, čau.